Já jsem Tomáš a tohle je moje běžná pracovní směna. Dobrý den, pojďte do tepla. Tohle je vaše, můžeme ještě něco pro vás udělat? Mějte se krásně, nashledanou. Z něj dál. Jo, tady ležel. Máme tady úplně koženýho opilce. Udělali jsme mu tady nějaký tepelný komfort, který absolutně nekomunikuje a čekáme teda na tu sanitku.